Ten název zní strašně složitě, ale v podstatě to znamená to, že to je mé role, že se celý život zabývám tím, jak dostat změnu do lidí a s lidmi ji vlastně prožít a zároveň mít lidi jako takový, jako engine pro tu změnu. A já to vlastně objevuju celý život ve 4 takových jako oblastech. Ta hlavní je adopce technologií, kde jsem byl nějakých 13 let s Googlem, kde jsme vlastně vytvářeli právě adopci Chromu, Androidu mezi lidmi, různými komunitními nástroji. Zároveň jako letošní rok se hodně zabývám tím, že v část svého času věnuju tím, že se potkám s lídry při adopci AI. Máme na to takový workshop. Kdybyste někdy chtěli dělat workshopy na AI, je to hodně hloupý nápad, protože před každým workshopem to musíte předělat. Jo? Takže já už jsem letos vytvořil 4 odlišné verze workshopu na téma AI, protože my i vlastně s tím, jak se potkáváme s lídry, tak oni nám přináší právě ty zkušenosti, které máte vy a podle toho to hodně měníme. Mojí takovou druhou doménou je vzdělávání a rozvoj lidí. Do ledna jsem na velký projekt ve Spořce, kde zase se bavíme tím, jak ten human-centric pohled dostat do lidí. Co bude, pak se uvidí. No a jsou tam ještě nějaké další domény. Ale dneska se s váma chci bavit hlavně o tom, co jsou ta dilemata, na které já narážím, když konzultantsky pracuji s lídry, kteří právě vytvářejí adopci. A v něčem jsou vlastně hrozně podobná tomu, co jsme řešili celý život při jakýchkoliv jiných technologických transformacích. Já vám vlastně ty dilemata hrozně závidím i nezávidím zároveň, protože jsou těžký. Já nebudu mít pro ně odpovědi, spíš jako naznačím cestu z nich ven. Každopádně ta první. Jestli AI adopce je o lidích, nebo o technologiích, nebo o procesech. A když jsme začínali vlastně pracovat s lídry při adopci, tak jsme se většinou pohybovali na té úrovni té technologie. Co vlastně potřebujeme vybrat, jaký nástroj, k čemu to chceme použít. Procesy, to už je to jako, kde to nasadíme, kde to implementujeme, jak se nám to dotkne dat, jak máme pracovat s compliance interní, teď přijde externí, že jo, AI Act. No a na konci, jak na tom pracovat s lidmi. Tak kdo si myslíte, že ve výzkumech, kterých jsem si analyzoval fakt hodně, vylejzá, že největší problém při adopci jsou ty technologie? Kdo si myslíte, že procesy, kam patří i vlastně takový ten strategický alignment, kam patří compliance, kam patří governance, kam patří práce s daty existujícími ve firmě, kdo si myslíte, že ve výzkumech vylejzá tohle jako největší překážka? Kdo si myslíte, že lidi, adopce na úrovni lidí, OK, kdo si myslíte, že něco jiného? Ale fakt je výzkumu to vylezá tyhle ty 3 a skutečně to pořadí je tohle, jo? Že jako bývá velkou překážkou řekněme, compliance, governance, to, jak AI používat, to, jak tomu věříme, jak moc to halucinuje. Ale ukazuje se, že výběr technologií v tuhletu chvíli už není tím největším problémem. Největším problémem je, jak si to sedne na úrovni lidí, jak nám s tím lidi budou pracovat. Mám takový jako hezký příklad, asi tak půl hodiny starý, kde jsem se bavil tady s jedním z vás o přestávce, jak vlastně i sebelepší strategie může narazit na lidi. Jo? Kdy firma vyhlásí, dáme vám všem nějaký jako konkrétní nástroj. Zároveň ale není úplně patrné, jakým způsobem my ten nástroj můžeme používat. Jo? Jako, co je legální a co ne. A ještě u toho pak napsali, jakože pokud to budete používat nesprávným způsobem, tak to může být důvod pro nějaké ukončení jako našeho poměru. Jo? Tak jak chcete to dostat mezi lidi? Jo? Takže nepochybuji, že strategicky, procesně to je hezky vymyšlený, ale prosím vás, lidi jsou lidi. Tady tahleta čísla ukazují na to, kolik firmy jako deklarují, že věnují pozornosti teď v té fázi, o které tady mluvila Radka a kolegové, kdy už fakt jako se z té AI hry přestává být hra, začíná to být realita. No to číslo je neuvěřitelný, že 70% energie se právě věnuje tomu, jak to dostat na úrovni lidí. Takže z tohohle prvního dilematu ta cesta ven je zhruba v tom, že musíme hledat ten průnik, nemůžeme to řešit samozřejmě jenom na jedné úrovni a zároveň, že to jako vytváří potřebu jako cross-funkčních týmů. Jo? Protože otázka je jako, když teda pracujeme s lidma, tak má to řídit jako PNC HR, má to řídit IT. Já jsem teď na jedné konferenci pro HRisty je trošku naštval, když jsem říkal human and non-human resources. Jo? People and agents and culture.
Někdy existuje článek, který říká IT is the new HR. Jo? Tak jako nic z toho, prosím vás. Jo? Je to skutečně v tom průniku. Jako musí vzniknout nějaká kolaborace. Tak, druhé dilema. Lidi nebo stroje. Nemáme rozšiřovat role nebo je automatizovat. Prolítl teď takovýhle zajímavý jako graf, asi před 14 dny, jakože se hodnota Standard & Poor's zvyšuje, job openings se snižujou a ten člověk to dával do korelace s GPT launchem. Tak prosím vás, tohle to jsou mýty, jo, fakt to takhle neplatí, ta korelace tam není. Jo, ten jako index roste kvůli jiným faktorům, nemluví se o propouštění, takže nemůžeme říct, že by se objevilo GPT a najednou začali jako lidi odcházet a být propouštění. Jo. Zajímavý je, když se podíváme na data, jak teda lidi používají AI. Je to teda k té argumentaci, je to k tomu té automatizaci. Tak zhruba 31% lidí řeší úkoly, které jsou na automatizaci mojí role. Dělám něco rutinního, pomož mi to zautomatizovat. 23% lidí řeší tu augmentaci. Tohle je zajímavé další data z globálních výzkumů. A já, když pak ty zdroje mám v komentářích, pokud tu prezentaci budeme sdílet, 70% lidí chce, aby jim AI pomohlo jako přestat dělat blbosti a rutinní věci a mohli jsme se fakt jako zabývat tím, co je důležitý. Ale pak vylejzá, že 77% lidí říká ups, mně vlastně chybí to obarvování těch jako excelských buněk. Jo? Mně chybí to vyplňování, mně chybí ten admin, u kterého jsem si jako vyčistil hlavu, když to dělá AIko. Jo? A najednou ty lidi říkají, nám to vlastně přidělává práci a nám to zvyšuje kognitivní zátěž. Jo? Vylezalo to z výzkumu. Jo? Takže jako, jestli vůbec řešit lidi, na jednom panelu jsme dostali otázku, jako, jestli vůbec jako má smysl ty lidi řešit, když se blíží éra autonomních firem. Ve zkratce musíme, prostě lidi nám k té adopci pomůžou a naopak se ukazuje, že vlastně jako bez lidí to nejde v nějaké zkratce, kterou bych pak třeba rozvinul někdy dále. Takže kudy dál z tohohle dilematu? Prostě automatizujme repetitivní věci, augmentujme ty odborné. Jo? A zároveň se ukazuje, a zase to vylízá z těch dat, že taková ta obava, že všichni lidi jako budou vyhozeni, budou nahrazeni agenty, takže ta realita je daleko jako rozumnější, že většina firem spíš jako upskilluje v tuhletu chvíli, jako v rolích. Ano, probíhá tam i nějaký reskill, ale to, že by nastalo nějaké masivní propouštění, to se neděje. Dokonce ta data ukazují, že hodně firem předpokládá, že naopak nastanou nový nábory. Jo? Takže tohle je taková jako obava, která se často říká a ta data tam proto neukazují po oporu. AI first versus outcome first. Tohle je taková zkratka. Tím AI first já nazývám iniciativy, které jsou o tom, že řekneme, každý bude používat AI, vy si vymyslete jak, chceme z toho vidět nějaké výsledky. Outcome first říká, najděte si problém, najděte si oportunitu a na tom nasaďte AI řešení. Protože nás oba případy jsou validní, vím o firmách, které používají tu jiný model. Ano, u toho je vždycky důležitý vědět, jako proč. Jo? Takže jako, občas prostě nevíme proč. A možná v tomto chvíli je jako rozumné používat ten jako AI first model, než jako čekat na to, až nějaký use case přijde. Tady vlastně už to zaznělo dřív, tohle je strašně zajímavé číslo. 52 miliard jenom v jednom kvartálu bylo nainvestovaných do AI, s tím, že pouhé 1% firem vidí návratnost té investice. Zase my žijeme v době fakt jako silného až náboženského opojení. Tohle je víra. Jo? Tady fakt prostě věříme tomu, že se to někde zmaterializuje. Ten akciový trh tomu odpovídá. Prostě žijeme v takovém jako rauši, bych řekl. Já jsem to zažil v Americe kolem dotcomového růstu v roce 2000, včetně toho pádu. Tak jsem moc zvědavý, jak ta naše víra bude konfrontovaná s realitou. Jo, opět, obě ty dilemata jsou jako v pořádku. U toho AI first musíme řešit, jak to teda, jak ty lidi k tomu podpoříme. Když jim řekneme, všichni dostanete jako AI-related cíl nebo OKR, nebo musíte všichni používat. U toho outcome first samozřejmě jako je riziko určitého jako zatuhnutí a stagnace. Jo? Tak, experiment versus produkce. Hodně to tady dneska zaznívalo. Pořád si ještě 3 ze 4 firem hrajou, jo? Nebo řekněme 1 ze 4 firem uvádí, že se až teď vlastně přesouvá z té fáze těch proof of concept do fáze tvorby hodnoty. Pro mě to ale není jako zodpovězená otázka. Já si myslím, že my tu hru musíme řešit pořád,
musíme lidem neustále umožnit experimentovat, hrát si, zkoušet. Bez toho prosím vás, ta adopce na té úrovni lidí nenastane. Jo? Podepisuju se pod to, klidně se o to pohádám. Prostě lidi si potřebují hrát pořád, osát si tu technologii, získat tomu vztah, získat tu důvěru, o který tady mluvila Terka. Prostě lidem potřebujete dát trošku volnost a svobodu. No, ale zároveň potřebujete vědět, kdy ty věci zaříznout, prosím vás. Bez toho to nejde. V Česku nemáme kulturu akceptace slepých cest. Bere se to jako neúspěch a neúspěch se u nás nepromíjí. Ty jsi tady launchnul AI iniciativu, ono to nedopadlo, blbý. Jo? Takže my pak radši jako buď to nelončujeme, anebo nezařezáváme. Oboje je chyba. Já jsem v Google, jakoukoliv iniciativu jsem spouštěl, a bavíme se fakt tady o globálních jako programech, tak jsem vždycky dostával otázku od těch stakeholderů, is this scalable? Dokážeme to udělat krát 10, krát 100, ten tvůj projekt? A is it sustainable? Bude to fungovat i poté, co ten tvůj tým od toho odejde, co to pojede jakoby skoro jako business as usual. Jo? A scalability znamená, že se 100krát naroste impact a náklady třeba jenom 10krát. Jo? Prostě potřebujeme nějaký takovýhle jako kritérium. Takže když se bavíme o téhleté věci, tak potřebujeme řešit si prostor na zaříznutí nebo na škálování. Tak, já už teď rychle projedu ty další. Rychle a zběsile versus postupně s rozmyslem. Jo? Ta rychlost a zběsilost je do velké míry teď jako limitovaná tím, že jako regulace, compliance, interní, externí nám do toho vstupuje. Jo? 45% lidí z globální výzkumu se obává nespolehlivosti AI, jako nerozumí tomu, je to black box. Byl úžasný ten příklad, který tady zazněl dopoledne, jakože o čem je teda moje práce, kde je ten můj smysl. Prosím vás, když lidi začnou ztrácet smysl v práci, tak je skoro jedno, co vy si na boardu budete, jako vymyslíte za strategii. Ta adopce tam nenastane tam ani ten výkon. Jo? Deloitte mluví o konceptu stagility, mně se jako hodně líbí, jako koncept toho, že buďme agilní v tom vývoji, ale zároveň stabilní v opoře lidem. Já jsem řešil nějaké jako AI vzdělávání na jednom boardu a ten chairman mě jako silně challengeoval a říkal, hele, to je furt nějaká změna, furt nějaký vývoj, ale kde ty lidi budou mít tu oporu, kde budou mít to zázemí, kde budou mít tu stabilitu. Tak, centralizace, decentralizace, další tady ilustrace ze života. Ty postupy, které jsou bottom-up, které jsou vlastně založené na decentralizaci, tak nám hodně řeší tu kulturní změnu. Jo? Zase nějaké číslo 50 vůči centralizaci. 57% firm už má nějaký ten AI centrální nástroj. A zajímavý je, že middle management je klíčový. Jsou to ti tým lídi. Jo? To je ta brána k té jako adopci. To je ta propojka mezi tím top-down a bottom-up. Jo? Takže my můžeme decentralizovat, ve smyslu, že máte nějakou centrální strategii a ta exekuce už pak jede v těch jednotlivých divizích. Takhle do jistý míry to třeba máme ve spořitelně a myslím, že ten model do velké míry funguje. Můžeme vést ten bottom-up přístup, který je vlastně o tom, že jako lidi vytváří tu iniciativu z dola. Bez něho to vlastně nejde. My pořád potřebujeme vytvářet ten kvas z dola a jet to top-down decentralizovaně. Tak, poslední, prosím vás, já dostávám často tu otázku na těch našich workshopech. Tohle je vlastně change management as usual. Tohle jsme už řešili prostě 5krát. Naposledy při nasazování Teamsů, trvá to už 7 let, až ještě jsme neskončili. Jo? A ta hra je jiná. Já jsem rád, že to kolegové řekli předtím. Tady se jenom dotázám, že už malinko přetahuju, ale přesto nejdůležitější dovednost pro využití AI jsme dostali v jednom panelu s Josefem Šlerkou, Michalem Pichoučkem a dalšíma. A Šlerka na to odpověděl strašně jako zajímavou dovedností. On říkal se imaginace. Jako zaměstnanci musí být schopní si představit, k čemu já můžu augmentovat tu svoji roli. Tým lidi si musí umět představit, jako jak ten svůj tým do toho zapojím. A leadership mít tu, řekněme, odvahu a imaginaci to dostat dál. Jo? Takže je to změna as unusual. Prosím vás, použijte všechno to, co znáte, ale zároveň nebojíme se transformovat sebe k té odvaze, k té imaginaci, k té empatii, jak mě challengeoval ten bordák. Držím vám do toho palce a těším se tady na pokec. Díky.